What's up guys, čau všichni, vítejte u mého dalšího Let's Playe a dneska si zahrajeme Far Cry, už druhý díl, budeme teda pokračovat, publika, jo a svíčka, a budeme pokračovat v minulém dílu, už tady má myslím, že nějaký samopal, já jsem myslel, že něco dostanu zadáčo, tučnou pušku, tady to dostanu zadáčo, STGčko, takže já dám použít, dám se to sem nahoru místo pistolky, když se na to docela blbě, dají se hnat náboje, ale to mě nevadí, protože i s vojáků padají náboje, tak a máme zbraň nekrmenou, takže jdeme ven, takže já jsou. Aha, tady jsou dveře, dobrý, jsme venku. Takže co budu chtít udělat, jít tam za úkolem, že najdu cestu nějaký auto, protože to by mě naštval. Už jsem celý musel jít pěšky, když oni tady jezdí auta. Co za zajímavá grafika teďkon. A hele, dědek. O, hezká zbraň. Dennis, we've got the plants and animals. Good, then bend nature to your will. I will teach you. Pak ohně přírodu. Víš přehně, ne? Ne, příroda. No, léčení, léky, no, batohy na kořist, jednoduchý batoh. Tak. On. Dět, když nemluv dětku. Money, loot, and syringes. Yes. And syringes. The tattoo on your arm. It is a sign that you are special. Oh, blah, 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 blah. You are the soul of a warrior. You progressed along the path. Let me show you how to add to them. With each tattoo, a skill is mastered. You can choose to learn skills in three different areas. Now, I will teach you the technique. Jo, teď si to nemůžu vybrat. Jo, takhle. Časování granátů. Jo, tady to se hodně. It is done as you become stronger with each new skill you learn. Dobrý. The tattoo will grow. A pak, ona. Sklouznutí. Jako ono to není špatný, když někde běžíte, ale opravdu asi spíš tato časování, protože tady máte potom ještě další lepší věci. Že smrt z výšky, že na ně skočíte a takovýhle ty lepšeníčka. Ale když likvidace odtažení, vynikají síl postřelba pro ty, co už mají spíš hru dohranou, chtějí dělat kraviny a základy botaniky, to určitě fakt nepotřebujete. Že spíš tady časování granátů a chopcám přísnumně tady to. The tatau. Hey Felipe, we are driving to the outpost near Amanaki. We have one of the Americans. Come, have some fun. What the hell? Lisa. Oh shit. We have to get her back. No hele. Follow. No, tak jsme obdrželi telefonát, asi ne moc velkýho kámoše. Já se radši přebiju. No, teď tady bude strašně dlouhý, že on pojede a bude furt kecat. What's this outpost they've taken Lisa to? The outposts are strongholds found throughout Rook Island. Vast's pirates hold them to control the surrounding area. No, a bude, počkejte, než zatím tady uvidíte, jaký to, než tam dojedeme, já se jdu zatím pro pití, jo. Jsem to viděl několikrát. Taking outposts from the pirates is key to reclaiming the island. To conquer one for the Rakyat, the area becomes safer. This means faster travel for everyone. New opportunities to develop your skills as a warrior. Who's in the truck? Rakyat warriors, the true Rakyat, who live at the heart of the island. The tatau will help them to trust you. Look, I appreciate your help, but I just want to save Lisa and my friends. My brother. This is the only way to get them back alive. You escaped the slave camp. You survived. It is time to fight. We are all equal, Jason. The difference lies in those who do not act. That is the difference. All right, let's do this. Like you, I was once a stranger here. You are not alone, my friend. We will wait for you to begin the attack.
Náklady jsem tady. Koukám, že už jsme dojeli. Omlouvám se za menší zdržení. Now you must fight. You can attack them quickly. Pick them off from a distance. Sneak in. Vám se nejlepší to obejít. Lisa, I'm coming. I'm getting bored. To ani slepý. Lisa, I'm here! Buď ticho, než tě někdo odpráská. Is a present! Here. The outpost near Amanaki is under attack. Where is the American prisoner? We lost her. What? He escaped on the west side of the fucking island. I'll tell you about it when we get there. She escaped. Jason, you are worthy of the Tato. Worthy to walk the path of the warrior. We found one of your friends at the colonist's house. Dr. Earnhardt to the west. But do not worry. Is he safe there? The doctor will be waiting for you. To the west? Did he tell you which friend? No, but we will keep continuing our search for the others. I will radio you if we hear more. Keep your head up, Jason. The tribe is very impressed with you. Abu Zuru. No. A teďko myslím, že zmizí. Ne, nezmizí. Oni půjdou pěšky. Tak jo. Se nás čeká další úkol. A nebo je bude dovednost. No, tady se nám něco střelat od boku, lepší až z pistolí samopalů a i pro pomnic. Měření s optikou, vousí a injekcí. Takže toto je Adrenaline, částečně čerpané slunce zdraví, se regenuje pro samozřejmě rychleji. Tady to se hodí. Budete mít to jeden slot zdraví navíc. Ještě dovednosti. Dovednosti už mám. Oddělení. No. Ještě to něco.
Tak. Výroba. Pouzdra na zbraně. Hele, hele. Kozík. Musím tady ukazovat. Aha, ten tak. Jakože to můžu být to. Lepší to si. Tak, jsem taky na munici a nic tady asi nebude. No, příručka, no děkuju, nepotřebuju. Ale já udělám tady to, že se portnu do města, kde mám misi. A já mám misi až tamhle. No, pojedeme autem. Brm, brm, brm. Je. Jsem vynikající řidič. Tak ok, dojedeme tam na místo. Spustíme další misi. Potom se uvidí. Pak možná udělám až další den, udělám další video. Takže zase takovej závislák, není si tam, když jsem udělal fotku nebo videa. Potřebuji trošku klidu a udělat třeba se zahrát nějakou hru a potom z ní udělat let's play. Já vždycky nejradši dohraju hru a potom s tím dělám let's play, anebo třeba nějaký strašidelný hry, jaké blbost, aby jsem to hrál dopředu, že jo. Třeba amnézie, kterou už netočím nějakou dobu, a se omlouvám, ale nevím, já prostě na to je let's play, já musím dostat chuť a musím dostat chuť na toto natáčet a když ta chuť není, tak prostě se nevyplatí to natáčet. Ježiš, já jsem nepřál to, ale. Tak aspoň sejme. No kurňa, jako musím zrovna nabíjet. No do prha je. Jak to, že on může střílet ve vodě? Koukněte na ten bug, tyjo. Ale... Víte, co to je za kravinu? Tak já z nich jako nic nedostanu. A nejsi už máme náboje teďka. No lidi, já se umlám, až jenom kouknu. A musím to... Tak. Možná se to chvilku bude kousat. Dobrý. To už se to nekouše. Tak. Kam teď? Jo, na ten úkol vlastně. Potom bysme... No tak... Střílej to tady. Amatéři. Jo, ostrovní závodní liga, tak to mě fakt nebaví. Já mám závody rád, ale takovýhle tý hře udělat závodu, to je fakt. To je moc, to je moc. Já vím, že mi se snaží, aby tady to bavila, aby tady ta hra bavila i hráči, který mají hrát rádi závodní hry, ale nemyslím si, že to je dobrý tak udělat. Jako je fajn, že udělali takovýhle vedlejší mise a tak, ale jinak jak se mi to musel líbí. No, jestli ten musím dostat pomocí tady těch provazů. Hopla. Hopla. Kurňa. Jo, tady. Jinak tady už nikde zvířata nebudou, jako já se, jako jo, tam byl ten had u té rozhledny, a tady už asi myslím, že nebudou žádný. Že se nemusíte bát, jenom u tamtoho prvního jsem si vždycky lék. Já jsem ho radši zabil. A já tady střílám, přitom nemám moc nábojů. Výborný tah. Tak. Vždycky, když uděláte nějakou takovouhle věž, se vám buďte... Buď to se vám zpřístupně další zbraně, nebo je máte za zadáčo některý. To než doděláte všechny,
běže ve hře. To budete mít kompletně celý vybavení zadáčo. Akorát se budete muset kupovat munici, která je potom, když máte 4 zbraně, drahá. 4 zbraně jsou maximum. No, ten kudy je. Jo, tady to. Houby v hlubinách. No, to je jaký dobrá mise. Tak, to jsme měli. Víte, ale píčka tady běhají strašně rychle. A on se auto. A... Opla. Ten celkově ten Far Cry, to hrajete a najednou začínáte ve 2.12 třeba, nebo koukáte, ježiš, 2 hodiny, než hra chvilku, jde. To je strašný hrou času tady ta hra. Pro ty, co fakt nemají co dělat. Kdyby je bylo dobrý obejít. Tady ty hajzlíky. Všem, co tady hlídaj. Takhle prohledávajte, protože buď to dostanete prachy, nebo náboje třeba do jiný zbraně a tak, no a do pistole třeba. Tak, já se vezmu auto, už konečně pojedu za tím úkolem, protože já jsem strašně, jak jakmile vidím nějaký nepřátel, jak hned musím je zabít nějak obelstvím a tak. Když tady to vůbec na začátku nemá smysl. Kůže. U některých to nedělá, jakože ho třeba vykuchtí. A hele, čuníka jsem srazil. Jo, tak hele, teďkom to udělal. Člová kůže. To ne, to jsem nechtěl. Výroba. A teďkom se chtěl vepřová kůže, jednoduchá peněženka se vyplatí potom. Pozí kůže. Ale na injekce to fakt ne. A nejsem nějaký ten injekčář, moje potřeřek. Nejsem prostě milovník těch injekcí a radši je dobrý potom později, když máte tu schopnost, tak... No já jsem se nevím, že dáme, tak máte tu schopnost, že když držíte kvůl, to je i teďkon. Že když držíte kv, tak vlastně ono se vám něco jakoby obváže nebo tak. Potom když máte tu schopnost vyzvětšenou, tak se vám vlastně obváže nebo on se jakoby uzdraví. A on vlastně dostane třeba se vám oživí 3 chvíle ty. Takže se vám oživí přímo 3 tady ty sloty. Takom se mě oživí jeden, když se obvážu, což je jakoby pomalý. Musím si to obvázat 3x třeba. Mám si ten tak. Tam ještě dojedu a potom jo. A tam ještě dojedu a potom to LPčko ukončím, udělám to tam ještě jedno. No tak. No teď já jsem zapomněl, kde je vchod. Tady asi ne. Super na druhé straně ostrova. Teda ostrova. Toho jeho kretu. Tak otestujeme schopnosti jeepa. Jako co to je? Dobrý schopnosti. No nic. A to takhle co obejdu, obplavu. No, že se zpraštil do hlavy.
ten skákat šipku. Už to nechme bezpečné. Takže tady nejsou žádný zvířata. Jo! Nic neděje, já už udělám asi další LPčko, protože když já ten doplavu, to bude další 5 minut a to už by bylo to video moc dlouhý. Takže já se s vámi loučím. Plavu zdar. A mějte se a doufám, že se uvidíme u dalšího LPčka, že na ten, že na ně hlavně klikněte. A zatím čus.